V 16 jel s kamarádem po Dunaj k moři. Sílou osudu se k němu nedostali a tak slanou vodu ochutnal až o něco později. Dnes je Rudolf Krauschneider přesto známým a slavným mořeplavcem. Ve svých 80 letech je navíc výborným vypravěčem. Původním povoláním dřevorubec, je také publicista, vydavatel a ilustrátor, námořník a dobrodruh. Miluje všechna moře a oceány a oblibu má zejména v polárních krajích. Obeplul Antarktidu, kde mimo jiné se dvěma kamarády poškodili loď Okru, pak ji horko těžko museli v místních těžkých podmínkách opravit pro další plavbu. To je jen jeden ze stovek příběhů, které Rudolf Krauschneider v životě a na mořích prožil. Lodě na svá dobrodružství si vyrábí sám, podle svých potřeb. Má za sebou více než 500 000 ujetých námořních mil, domluví se 6 jazyky, napsal 20 knih, zkuste si alespoň jednu z nich přečíst, jsou zajímavé, a natočil nespočet dokumentárních filmů. Zvláště velice pěkný vztah má k mladým z dětských domovů, s nimiž jezdí do Polska k moři a alespoň na určitou dobu z nich udělá námořní kapitány. Přitom sám námořním kapitánem je. Podle svých slov prožívá nádherný život. Nezbývá, než tato slova potvrdit a souhlasit s nimi. Zkrátka nechává za sebou stopu, která je vidět a lidé si ho za ní právem považují.